Nazdar, ženy, dneska máme pátek 25. července a já vás vítám u mýho dalšího vlogu a myslím si, že pro vás bude už konečně zajímavý a strávíte se mnou celý den, protože se chystám na jednu akci a jmenuje se Vranovská Miss Pláž, kterou můj salon už čtvrtým ročníkem češe. Takže já jsem teďka vstala, je asi 6:30 ráno, já jdu spáchat ranní hygienu. Potom se jdu zbalit, protože večer už jsem to nestihla, protože jsme do večera s Evičkou balili salon, takže salon je zbalený, je tam teda strašně moc věcí, takže mám strach, aby jsme se vešli všichni do auta, ale doufám, že jo. Další na programu je to, že teda bychom kolem, já jsem říkala tak v 10, no ale já si myslím, že tak po 10, že budeme vyjíždět, aby jsme tam tak na 12. byli. Jeden nás teda tady od nás jede půlka, potom budeme ještě další půlku holek vyzvedávat ve Znojmě. Takže nás jede taky velký tým. Potom další zajímavosti, jenom tak na úvod, že se dneska uvidíte i s Larou, s blogerkou alias Monberg Vína, určitě ji znáte, protože Laruš nám bude celou tuto akci moderovat. A já jsem vám, nevím, jestli to říkala, a já budu sedět porotě, takže se na to strašně moc těším. Jo, ještě mám jeden takový stres, než tam vůbec přijedeme, musím se stavit někde v obchodě a koupit si boty. Já jsem si koukala na Lařin vlog z narozenin a viděla jsem, že si ona k šatům taky kupovala boty. Já jsem fakt na to neměla čas, nebo měla, byla jsem se na nějaký boty, protože se mi žádný nelíbily. Samozřejmě jsou člověk, který nechává všechno na poslední chvíli, takže mám krásné šaty, nemám k tomu boty. Takže mi držte palce, si nějaký seženu, nicméně určitě se to dozvíte v další části vlogu. Takže já se jdu připravit a vám se zase ozvu. Ahoj, tak vás vítám u další části, takže já už jsem nachystaná a my teďka momentálně odjíždíme. Stihla jsem to dobře, protože je 9 hodin, takže ještě nabalíme kadeřnictví a vyrážíme na cestu. Takže myslím si, že ještě udělám pár vlogů po cestě a pak se uvidíme až tam. Takže čau! Takže už jsme vyrazili, už jsme na cestě, jedeme všichni, teda s první várkou, čahoky. Máte Leničku, Janičku, Evičku, no a jako vždycky ve stejný poloze našeho Mildu řidiče, miláčka mého. Takže dobrý, my jedeme ještě pro druhou půlku a ještě se vám ozveme ze Znojma. Jdeš tam vidět, Evelko, jdeš tam vidět. Nabrali jsme zbytek, tady vidíte, že jsme úplně plný autobab. A máme jenom jednoho, že se našeho Milánka, řidiče Miláčka. On sám absolvuje veškeré tyhle různé výlety a akce, protože bez něj by to prostě nešlo. Takže, co Na víc k to je tomu... dost, že si nás někam vyvez. Takže co víc k tomu říct, no, Eliška tomu dala korunu, my se potom přihlásíme u spláže. A takže teďka jedeme, takže se mějte, čau. Holky, mávat. Takže my už jsme na místě, už rozbalujeme, že Evelko. A chystáme se teda, že ještě půjdeme na oběd a potom už to začne najíždět, začnou najíždět holky, takže já vám potom natočím i pár záběrů z toho, jak chystáme. A uvidíme se za chvíli.
se vám hlásím už po několikátý, nevím po kolikátý, ale teďka jsem ve fázi příprav já. A nám holka. Ne, takže holky už máme nachystaný, jsou načesaný, šli teďka zkoušet dolů k pódiu. Já už se teďka pomalinku chystám. Nevím, jestli na vás ještě promluvím, ale určitě v tom vlogu budou nějaký úseky a videa z průběhu teda toho večera. Ahoj, takže já se vám zase hlásím a hlásím se vám tady s Laruškou, určitě ji všichni znáte. Teďka si jdeme dát nahoru kafičko a už se pomalinku budeme schylovat dolů, já do poroty a tady naše hvězda večera nám to bude všechno moderovat. Takže nebudu koktu. Samozřejmě zase nějaký úryvky a úseky uvidíte na kameře, nakamerovaný. Takže zatím ahoj.
Ahoj, pokračuju ve vlogu. Dneska už máme sobotu, už je úplně pomys. Teďka je ráno, my jsme se probudili, chystáme se, že už pojedeme domů, ale říkali jsme si, že se tady ještě podíváme, jak to tady vypadá. Teďko je tu krásně, spoustu lidí, svítí sluníčko, lidi se koupou, no nejradši bych tam do té přehrady skočila taky, ale to nevadí. Nemám s sebou plavky, ale aspoň to jdeme prozkoumat, tak vám to ještě ukážu. Zatím. Takže už jsme na cestě domů, je pomys, my už teda jsme na cestě domů, já doufám, že se vám můj vlog z mys líbil. Určitě já teda ještě nevím, jak bude vypadat, protože tohle už je koneční video, který budu vkládat úplně nakonec, ale myslím si, že jsme toho natočili dost na to, abyste si dokázali představit tu atmosféru tam. Určitě to bylo skvělý a těšíme se na další ročník a když budete někde poblíž, tak určitě budu ráda, když se tam ukážete. Tak se mějte, čau!